Proč kratší stream? Protože potom já v 11 včera musím vypnout stream a musím jet do Prahy, protože tam na mě čeká tryskáč a letím na Gamescom, protože mě tam pozvalo G2A ještě spolu s Melicharem, takže tam letíme spolu a proto musí být kratší stream, protože to prostě bych to jinak nestíhal. Čili bude to cool, jo, já vám tam potom jako zandám vám tam streamec hezky z toho, ale hold, musím frčet, no. RTX 2080 Ti za 32 tisíc na skladě. Platí omezení 2 kusy na zákazníka. Co? Já jsem chtěl 4, ty vole. Checkcloud má více zhlédnutí než ty s těma jeho dead kartičkama? Jo? Já teda nevím, no, ale 1288 mi přijde míň než 3600. Já jsem jako nedodělal tu střední, takže nevím. Ale myslím si, že to je míň. Má nevím, Keve. Má nevím, hej. Nemám tušení. Chápu, že jsi triggered, že jsem něco řekl tvým oblíbeným streamerovi z prdele, že úplně prostě teď nemůžeš spát, úplně. Hearthstone není hra pro děti, to vyžaduje spoustu kritického myšlení a inteligence. Však je mistr republiky. Ale to byla sranda, OK? To byla jenom sranda. Se začen, píčo! Red Dead Redemption jsme včera rozjeli a hráli jsme ho asi hodinu a půl a pak jsem šel na poker a tam to skončilo. Pro mě Černoch v pokru v Red Dead Redemption okradl o všechny peníze. A potom mi padnul internet ještě jako bonus. Trihard, point right, pay money back, díky Vojto. Nemáš zač, vole. Nemáš zač. Twitch bez Agraela je jako SPD bez Okamury. Kamo to, co je do píči za srovnání? Co je za sračkou čepici? Dvojtečka D, otazník, otazník, otazník. Lol. Prý sračkovou tady prostě nějaký zasraný. Děcko nezná jednu z nejlepších FPS sérií na planetě. Tohle stojí. Na migrénu prej funguje maraton Dark Souls. Moc vtipný, Anthony. Víš, co taky funguje na tyhle ty debilní dotazy? Nebo debilní rady? Permaban. Gaycon? Ne, Gamescon. Gamescon. Ne, Gayscon. Počkat, co to říkám? Gamescon. Kurva, teda, víte, co myslím, okej? Okay. Ano, hej. Co to, kurva? Viděli jste toho Radovana na pozadí na tom plagátu, hoši? Čumte na to. Tak tohle jsou. Čere, tenhle ten plagát potřebuju v reálném životě. Dobrá animace. Dobrá animace, ale ten komentář je na hovno, protože jsem ho dělal já. Ale ještě oznámili spin-off, jmenuje se Dying Light Bad Blood a... Bude to Battle Royale. Fíha! To jsem nečekal, takže a... Jo. Podíváme se pak na Reddit a pak půl na Red Dead a... Snad se mi... Snad čere, hele jo, potřebuju, abyste čere kontaktovali záchranné oddíly, jo. Potřebuju, abyste kontaktovali záchranné oddíly, kdybyste viděli, že na streamu se začínám škubat, jako prostě. To bolí ty koko, tak v tu chvíli musíte kontaktovat příslušné orgány. God damn Americans, K. Kona, what you say, co jsi to tady právě řekl? Normálně, co jsi to řekl? To právě urazil nás Američany tady v Texasu. Hej, chlapče, my tady v Texasu. A rozumíš tomu, chlapče, my tady v Texasu. Palabá mě si pořídíme cokoliv, co budeme chtít a nenecháme si do toho kecat od vás Severanů nebo od vás východňáků, ok? Já si tady můžu pořídit, co chci a píchat, koho chci. Kalo, to je prostě moc, ty vole. Čere, co se vám vybaví, když se řekne druhá světová válka? Jestli se vám nevybaví Černoch, co má obrovský warpaint, ty vole skotskej, modrej přes ksicht. Cápek, co jde v tílku prostě, s vousem hezky. A ženská, s prostetickou hezky, s prostetickou rukou, tak jako, tak je tak jako, já nevím, jako jaký učebnice jste studovali. To je Kratos, ty píčo? A nejlepší je, že oni prostě, no mají oni sami řekli, DICE řekli, jestli se vám to nelíbí, tak si to prostě nekupte, lol, a hráči. OK,
a proto to má 80% menší předobjednávky než Call of Duty a Red Dead Redemption. Prostě hráči řekli, OK, tak jo. Games play best on Xbox One. Už se nemůžu dočkat, čere, až si zahraju multiplayerovou střílečku, first person střílečku na svém Xboxu na ovladači. Nemůžu se dočkat. Hrajeme za dvě, jo, čere, v Life is Strange 2. Hrajete za dva bratry, který imigrujou, jejich cíl je imigrovat do Mexika. To je oficiální příběh té hry. Čili ta hra už teďko mezi hráčema se jmenuje Life is Immigration 2. Má, nemůžu se dočkat, hoši. COD bez singleplayeru, co bude příště? Gingerly Creed bez singleplayeru, OMEGALUL. Proč to právě vycenzurovalo slovo Assassin's Creed? Aha, protože tam je asi S, takže to vycenzurovali, dobrý, no. Okay. To je Arcade Bull, čili Oldřich dělá na té hře a nepustí ho na Gamescom. Není ti líto, že máš jenom základku, nestydíš se za to? Jako někdy třeba, někdy, když jakoby fakt už jako si říkám, ty vole, já mám jenom základku, jak se na mě lidi dívají. Prostě, tak potom v těle z těch momentech vytáhnu tohle z toho a ne, mi to úplně uprdele. Vůbec mi to kurva nevadí. Ty vole, nestratil jsem další roky života na místě, který nesnáším. Sakra, já jsem prohloupil. Co budeš dělat za 20 let? Čere, já mám lepší otázku pro vás. Mě byste se ptat, co vy budete dělat za 20 let. Jo, a on si z ruky může udělat i sekeru. Protože to je Sekiro! Prince of Persia Warrior Vity nejlepší jako tento bullshit? Ano. Pojďme posoudit hru, která je více jak 12 let stará, se hrou, která ještě ani nevyšla a vidíme ji pouze z traileru. Určitě budeme mít zcela přesné, autentické a rozhodně objektivní hodnocení těchto dvou. Proč má ruský akcent? Čili to není ruský akcent, to je spartský akcent. We the warriors of Sparta. We will visit the metro. Jo, jo, Desmonde, Desmonde, hledáme jablko. OK, dobře, to co držíš nyní Desmonde, to jablko, jo. Ezio, to jablko, které držíš, jo? Víš, odkud pochází? Ano, spartský bojovník bojoval s Meduzou, ze který potom zlomil ocas a vypadnul. Vypadnulo z něj jablko, by the way. Jsi ten nejlevný jak bydlení v Praze, $5, gimme, boys. Action is coming. Jestli vyhraješ nad tím Černochem, pošlu ti 3xD. Kukl si jich hodil 50 korun, jestli vyhraješ nad tím Černochem, pošlu ti 3000 korun. Jdeme na to. Okamžitě. Ten Černoch nebude mít šanci. Ten já ho úplně zdevastuju, já ho zesměšním v tom pokru. Jdeme na to. Let's do this. Komerční kurvo. Kamo, ty mi napíšeš komerční kurvo, ale vsadím se, že kdybychom se potkali v klubu a já ti nabídnu 3K, tak mi na férovku vyhulíš péro. A ještě se budeš smát, jaký jsi udělal ty vole kšeft. Jako, prostě no offense, ale prostě jenom odhaduju, hej? I za stovku. Já bych to udělal zadarmo. Co říkal o Židech? Teďko něco říkal o Židech. Že ovládnou celou zemi, teďko ta postava říkala. 4, 5, 6, 7, 8. Sedmička přijde určitě. Okej, tak nepřijde, jsme v píči. Action is coming. No já se poseru, včera pustím stream a pokr. Teď se vrátím z pivka a další pokr, já se asi fakt nedozvím, jak vypadá gameplay PS. Já to říkal. On to dorovnává. Kamo, já to mrdám. Já jdu all in. Action is coming. On to dorovnal. Jsi zasraný mistr pokru. Mám ho. Já ho mám. Co to je? Přece absint. Podle Fromera je ve státech nelegální, protože máš po něm halucinace.
Říká se mu zelená bíla. OK, gratulace XD, a to si nechtěl hrát XD. Easy.